Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska prvního tady z Minecraftu a budeme tady dneska otevírat VIPčko tady na Dark Cupu. Určitě bych vás předtím poprosil, abyste mi tady hodili like a prosím odběr. Moc se blížíme ke 100 odběratelů, takže prosím, 6, já to vím, já se snažím utěšit, protože jsem hrozný. Takže prosím, budu fakt moc rád, kdybyste tady ten odběr dali. A my jdeme na to, takže já ten item jsem získal tady od jednoho hráče, takovýho jsem vyhrál, nebo z jeho takový soutěže. Vidíte VIP na 14 dní. Možná tady hraje, ano, to je on. Ten mi dal tady to VIPčko. Takže jsem moc vděčný. Určitě musím pochválit, je to fakt hodný kluk. Takže možná vás zajímá, jak jsem to vyhrál. No tak on normálně do chatu napsal, kdo prvně napíše langoše jsou best jídlo ever, dostane ode mě VIP na 14 dní. A on to teda napsal a teda já jsem to napsal a tím pádem jsem to tady získal. Takže já mu napíšu, zapínám VIP, i když to VIP asi vyhrál z nějakého eventu. Takže 3, 2, 1. Jdem na to. 1 a teď. Takže aktualizaci. Mil. Je to tam! Yes, máme to tam. Takže jdeme rychle lobby, protože já to mám všude. Já mám iFly. No tak to je skvělé. Protože pokud se nemýlím, nastavení, tak já si jel. Ne. Počkat. Jaký si můžu vzít bloky? Ne. No, ale můžu tady tohle krásný blok. Stick. Tak ten si asi můžu vzít taky jenom nějaký. Ale škoda, že nejsem boss. Ten je ohnivou hůlku. Schválně, jak to vypadá. Škoda, že to VIP máme jenom na ty pár dny. Nebo pokud tady dáte na tohle video 10 lajků, tak si koupím tady to VIP a na jak dlouho to vyhodnotíte, nebo to spíš vyhlasujete v komunitě. Takže určitě budu rád, kdybych to VIP měl, ale je to na vás, lidi. Je to na vás. To se pokládá o něco rychlejce, kdyby ty bloky. Nebo já mám to je TeamSpeedka možná. Ale ti VIP asi můžou rychleji pokládat bloky. Věděli, že bych potom někdy napsal. Čekajte, já mám VIP výhody. Se podívat. Aha, tak.
Já jsem měl zaplý caps lock. No doufám, že VIP si někdy tady koupím, ale je to na vás pořád, hele lidi, je to na vás. A ještě jen taková menší soutěž, že kolik tady na tom videu bude zase odběrů, tak tolik těch VIP rozdám, ale plus tam musí být komentář, ale nemusí, ale musí, nebo já nevím, nemusí, tak to se rozhodněte. Pokud ho napíšete, tak bude větší šance, že to VIP vám dám. Pokud tam napíšete třeba i váš nick, to má i větší knockback. Počkat, jo, 2, ale vypadá to, jak kdyby to mělo něco mnohem víc. O, tak to se jak stalo, dobrý. Počkat, neměl můj skin? What? Ale dobrý, já jsem se lek. Neměl můj takový starý dobrý skin. To je schválně. A tuhle mapu. Jsem teď trochu zdá, kdyby jsme měli pořád to stlamou. Ale nemáme. To je asi tím, protože tady ta mapa je jedna z těch skoro nejčastějších, když se sem připojím. A budu tady ty videa z Dark Cupu teď budou vycházet asi těch 14 dní s tím VIP, protože VIP, že jo. Tady nemám navždy, ale no schválně prostě, jak to bude s tím VIP, protože se mají VIP, jaké všechny mají VIP výhody. Dobře. No jo, fakt to pokládám mnohem rychlejc. A pomalejc to mizí trochu, no. To je výhoda. Tam je nějaká týpka nebo týpek. Poněkud se jmenuje Luky. Tak nevím, jestli je to kluk nebo holky, když to má skin holky. Ale možná je to kluk, protože vím, že tady na Dark Cupu mi říkal kámoš, že spoustu kluků má tady na Dark Cupu skin holky, jim to přijde úplně divný, to mě sice taky, ale nevím, proč to, či takhle mají? To je dobrý, to je fakt celkem. Vážně škoda, že to je mám navždy. Jo, dobrý. Nice, kámo, yes. Počkat, aha, já jsem zemřel. Tak to není dobrý. Ale nezabila mě ta týpka, to je dobrý. To by za mě. Ona chce tým, nebo? Nemůže jít tým, to by pak nebyla hra, že jo? Tak teď jsem ho dobře zapil, to se musím pochválit. No jasný. Yes. Je to tam. Pojď se. Kurňa, kde seš? Tady běháme do kolečka. No. Neříkej, ne. Mě teď napadlo, že jsem tam teoreticky mohl položit blok, ale teď už je na to pozdě. Ne, škoda, že mi to nepřidalo kill. Kde pak si? Tak je tady ten blok jiný a ta tyčka taková jiná, mi to přijde jako divný trochu. A kde je Lukísek? To je Lukísek, ten přezdívka. No ne, dobrčit. Kde seš? Yes, nevyšlo. Ne, dobrčit. Kde je?
Počkat. Slítnu tady. A teď seš kde? Kde seš? Kámo, kde seš, týpko? Jedna nebo týpku? Aha. Škoda, že jsem ji netrfil tím lukem, tam by mi ještě přidal kill. A byl by to dobrý takový killík. Ne. Ona mě už dvakrát za sebou zabila, ale se mi nějak nelíbí. A pojď. A jestli se, počkat. Hodila to? Ne, jo, hodila. Jsem ji tam slyšel. Ne, Ježiši Maria. Ježiši Maria, jsem do té hry. Ha. Pojď si. Kámo. Ne. No jo, pojď tým, jasný, že jo. To bychom si jak pak zahráli. To si tady budeme stavět domeček, který nám stejně pak zmizí, nebo co? Kde seš? Tady seš. Letěla vlastně do prdele, super. Ne. Ne. Ach jo. Kde je? Tady si. Pojď. A pouze luk. Tak to se mi tady bude hrát dobře, fakt. Si. Já radši volím svoji tyčku než luk. Můj kámoš umí s lukem, ale já fakt ne, hele. Kdo ví, jestli umí s lukem vůbec v Minecraftu, ale jenom tady v realitě. Ne. Pojďme jde napsat sus, tak já napíšu. Joha. Ne? Tak takhle. Tak, lepší. Dobře ti tak havrané český. Nebo jak jsem ne. Jsem teď v hlavě říkal, kdybych ho zabil. Protože on byl tady vždycky takový dobrý. A zabil jsem ho. On teď zabije. Ne, teď je zabila ta tý. No tak on. Kde pak si? Co tady lítá? Se nějak laglo úplně. Hop. To vážně pokládá nějak mnohem rychleji. Ne, kámo, jak se tady vzal? Jak? To mi řekněte, prosím tě. Tak nic. Počkat, už ho vidím, už něco vidím. Jumping. Ne. Já to dá. Ne, kurňáš. Jo, dobrý. Odpinkl mě někam pryč. Kámo, proč to tady všichni týpci zdávají? Jsem tady jenom já a Luky. Lukísek, tyjo. What? To mělo být co? Tady je. Jo, už je tady ok, máš. Sukru. What? To nebudeš čekat. No, to nečekal. To nečekal tohle. Wow. Co to? Já nevím. What? Dobré. Ne, ten týpek to dělal na schvál, že jo? Píše tady na schvál, aby mě to. Mně to. Já se budu držet ve hře. Já nebudu tady kecat celou dobu. Chci mít nějaký skore a ne, určitě myslím, že něco píše. No, ne. No, pojď sem, Luky. Lukísku. Ne. Super, ty vole.
Zabil mě. 4, nic. No, bác. To já dneska s tím VIP celkem jedu. To VIP mi nosí štěstí. Speedrun. Počkej. Yes! 2 killy bez smrti. To vypadá zajímavé. Počkat, co jsem to slyšel. Hop. Jump, jump, jump. Hop. Tak počkej, co ty tady zkoušíš? Tam něco zkoušej. Do prčic. Filipino. Filip, ne Filipino. No, i když Filipino bude jeho další přezdívka. Dneska dávám přezdívky a zároveň tak strašně moc killů. Ale ještě jsem nedal dneska 5 killů bez smrti a to bych dneska chtěl dát. Tak schválně. Nebo mám na to spíš 14 dnů, že jo, protože pak už budu zase klasický. Klasický, normální knotsback. Kde seš? Kam? Ne, tak nic. Počkej, co? What the hell? Ne, počkej, zabil jsem ho, ne? What the hell? To mělo být co? Leď. No do prčice, já jsem říkal leď tomu oknu, ne mě. Okno sice taky letělo, nebo jak se jmeneš? Joha, ok máš. Super, jsem to říkal, jsem zapomněl, jsem říkal okno. Teď zablokuju cestičku. No. Ne. Počkej, ach jo, no, ale chytil jsem do pastičky, týpka. Počkat, aha. Ne, já jsem ho nezabil, ach jo. To by mohlo být dobrý. What? Kam jsem to až do prdele letěl? A já to tak mám rád, když letím a nikoho se trošku balíčko pode mnou a taky tam padá. Švihnu, dám mu knotsback a třeba letí až celý mapy, to je nádhera. Počkat, co? Aha, tak za free. Pardon, já mám dneska nějaký kašel. Jsou ty nemoci teď nějak častý. Hop. No, yes, tam byla dírka malá. Vypadá, už se blížíme k 5, už máme 2. Ne, já myslím, že spadl. Ha? Ne, počkej, co? Leď, padej, kamo. Tam neleď. Nelítej tam, Matouš. To je co za skin. Za nubák, what? Nebude za chvilku nějaký event bez tak. Musí být už celkem dlouho nebyl. Počkej, 4. To se mi líbí. Že bych to dal dneska. Ne, ty vado. Počkat, yes, je to tam. Je to tam. Kámo, nice. Je to tam. Dneska jedu, ty jo. Fakt se mi to jen nezdá. Teda dejte mi v komentářích video, jestli se mi to zdá, nebo fakt mi to dneska jde. Počkat, what the f... Já jsem se malem přizabil sám navzájem. To mi napsal, byl si zabit hračem Power Games, nebo jak něco. Nebo by zabil, nebo by jenom zemřel si, no. Počkat, fakt. Je to tam, jděte. Tak. Zase lek. Rozlišil nějaký chození, tak jsem se rychle podíval. Schválně si dneska přelomíme můj rekord. Nebo
byl bych rád, kdyby jsme do těch 14 dnů můj rekord zlomili. Já jsem se tak lek. Tady stačí jedna malá chybka a už jsem zase na nule. Teď je to hodně blbý, protože mám jen jednu enderperlu. A všichni už nosí tady mnohem víc. No 5, to už je celkem dobrý počet. Počkat, co? A leď. Leď. Yes, chcípl. Ještě 3 hráče, budu mít 10. My to dneska dáme, lidi. Jestli to dneska dáme, já budu jak šťastný. Ty smrti radši neřešte, ale řešte to, že jsem tady celkem psal, hele. Nebo řešte to, co se tady děje, hele. Ježiši, mě se to leglo, já jsem se tak lek, že jsem mám spadl. To by nebylo vůbec dobrý. A tady nemají anti-cheat, nebo počkej, mají tady anti-cheat. Počkat. Ne, tak tady počkat, tak tady. No, toto ne, to se nestalo. Já jsem chtěl jít rychle na spawn, aby mě nezabili. To se nestalo, ty vole. To se nestane. Jenom 6 nebo 7. Já tady na to okamžitě zabití teď budu chillovat radši. To marný, já už jsem mě skoro tolik. Tím musím afekovat, než to skončí. Nebo jedině tak tohle. No když. Když mám stejně pryč, tak proč ne? Vojtík. Tady kamarád můj starý, dobrý. Známej. Bav. Jsem zabil teď to, který mě předtím zabil. Čekat, letím bomby. Pojď. Aha, on už to skončilo. Jo, to bych teď měl minimálně 2 killy. Teď jsem zase na 0, super. Jsem zapínat. Zase zapnu svůj Power Games mod. Do prčic. Ne, kam? Vojtíšku, nech mě. What? Vojtíku, nech mě. Čau Vojtíku, nazdar. Ne. To jsem tady zatím jediný VIPčko. Ale dal jsme zatím 6 nebo 7 hráčů bez smrti a to je jako celkem dobrý. Ale pořád je to celkem málo na tady těch 14 dní, takže doufám, že to do 14 dní dáme 15 třeba. Byl bych fakt rád. Tak mi můžete napsat, jestli mi věříte, že to dám, nebo jestli mi nevěříte. Letím, počkat. Ne, počkat. Že bych dal 5? 5, že bych dal? To by není zas tak moc, mi zbývá 1, myslím. Bych mohl dát ještě teď. Ale teď jestli chcípnu nebo dám 5. Pokud teď dám 5, tak pokračuju, ale pokud ne, tak už půjdu na jinou minihru. Taková moje challenge. No, takže jdu na jinou minihru. Bohužel. Sice mi Knotsback tady se baví nejvíc, ale co se dá dělat? Lomeno lobby. Tak. Tak to je dobrý, jak můžu flyat. VIP. Jeden víkend, no. Ne,
6 dnů a 23 hodin 37 minut. No bohužel. Co tady máme? Tak jdem na Gun Game. Na Gun Game jsou sami často VIPčka, ale teď tady žádný nevidím, bohužel. Čau čau. Shiftu tady s tebou. Ne, že mi dáš nějaký kiláky, hele, to bych tě asi musel rozbít. What? Ježišimarja, proč jsem tam za ním skákal? Hop, hop, hop. Ježíš, tady to nebudu zabíjet, sice bych ho teď krásně zabil, ale je to můj kamarád. Jo, dobrý. Tým. Yes. Jo, to je tenhle! Jo, kámo, tak to je dobrý kámo, už to asi pamatuju. Ten pomáhá. Může se týmovat, je to tady napsaný. Tak nevím, co má za problém. To je tady napsaný. Takže jako prostě můžeme týmovat, že jo. Jsme kamarádi, je to tady napsaný zeleně. Takže ten kašel je fakt hrozný. Můžeme týmovat. Za náma v podstatě nikdo nejde, i když nevím, proč je tady kámoš je už asi celkem ozbrojený. Jo, kámo, jo, jako. Martine, přečti si pravidla. Kámo, ten stůl bude úplně zřícený. Kámo, nech mě. Ach jo, mě zabil. Jo, kamarád ho taky zabil. Čauky. Jestli to přečte vůbec. Jo, mně se prostě líbí, jak tady mám, když napíšu něco taky, já to mám normálně žlutě napsaný. Žlutou barvou, tak to se mi jako fakt líbí. Nebo takovou zlatou spíš. Žlutou, zlatou, no. Teď musím asi zapnout svůj view. Jdem na chvilku jdi na spawn. No, nechtěl bych, aby zemřel kamarád. Počkat, on vlastně, když ho někdo killne. Kde? Tohle kde je? Ne. Kamo. What? Kde je? What? Zde. No. Zajímavý fight. Jdem si chvilku na... What? Jo, jdem na survival, protože... kámo, tak to je nice. To je boží tohle prostě. Tady můžu proletět Dark Cup, prohlídnout si to tady všude. To je nádhera tohle. To musel tady hodně dlouho stavět. No tak lidi, napadlo mě, že bychom na survival šli až příště. Bude to asi mnohem lepší.
A bude to asi i taky takové, když na tom serveru budeme delší dobu, tak si to dáme pro dalšího video. Tak zatím čau.